Energie s námi, přátelé, já vás zdravím. Nacházíme se v nádherné lokalitě řeky Otavy a je to za Strakonicema, jsou to Poborovice, tady za řekou jsou Poborovice. No a tady, přátelé, je vodní elektrárna, která má vlastně ve svých útrobách 4 kaplanové turbíny. Každá by měla mít 55 kW, takže zhruba 220 kW jsou schopny vyrábět. Slyšíte ten hukot, kolik vody teče, takže tady je ideální věc u takovéhle elektrárny, že vlastně ona se až moc nezanese, protože tady pořád ta voda v podstatě přitejká a jde bokem. Pokud nabíráte do vodní elektrárny vodu nějakým svým vlastním tubusem nebo nějakým korytem a musíte to čistit, tak je to hrozně nepříjemný. Kdežto tady, když se podíváte, tak oni mají jenom kousíček a už to běží k turbínám, takže tenhle kousíček mají na starost. Navíc tady mají udělané tyče, všechno precizně, tak aby velký klády a další věci jim tam vůbec neprotekly, takže tam čistě opravdu valí jenom ta voda, což je parádní. No a zase jenom kousíček a už to padá, že jo, pod tou elektrárnou už ta voda padá, nebo je nacucávaná, nebo tlačí ty turbíny, jak se to správně řekne, no a tamhle už je výpust. Takže opravdu velmi kraďoučký, ale intenzivní. Podle Wikipedie ta elektrárna vyrobí ročně 0,8 gigawatt, jo, takže to není málo. A tady ještě mají udělanou kladku. A kdyby tu opravdu bylo nějaký dřevo, opravdu bylo to třeba pročistit, tady vidíte, vyhazujou i větší klády, co najdou, tak je vyhazujou. A pak z nich si udělají tady táboráček a už si tady opečou buřty. Mají tady nějakou chatičku, záchod, takže zajímavé, pěkné. V podstatě posazení. Nikdo je tady moc neruší, jsou bokem od vesnice. Z vesnice sem těžko někdo bude přeplavávat. Takže opravdu zajímavé elektrárenské dílo. No a ta Otava opravdu z té Vidry a od nás z té Pstružný taky jde voda a všude takhle. Takže tady frčí hrozně moc vody. Podívejte se, kolik toho je, jak to tam hučí, čoudí. Takže mám z toho radost, krásné dílo, krásná věc, že si prostě tady jsou schopný takhle vyrobit elektriku. Myslím, že tam je psáno pro 350 rodin, že je schopná tato elektrárna vyrobit elektriku. To už je slušný, jo? Tak ať se vám daří, přátelé, a mějte se krásně. Ahoj!